vás Patrik 57 u dalšího videa. A tentokrát je to něco úplně fakt nejlepší věc, co se mi teď stává. Fakt jako já už se na to nemůžu dočkat, ale chci vám říct, že budu prodávat odznáčky neboli ty placky takové. Vážně. A abyste mi věřili, tak jsem si vzal, teda vytiskl, jak ten odznáček bude vypadat. A bude vypadat takhle. Vidíte to dobře? Vám to ukážu bez mě. Už za 2 týdny je budu prodávat za 35 korun. Jen 35. Znám aj jako, víte, jak jsou ti youtubeři. Jako neříkám, že oni mají jako moc drahé, ale jakože mají je dražší, ale já jsem teprve začátečník, tak vám je prodám jenom za pouhých 35 korun a ne třeba za 50. Ale mě nevadí, jak jsou drahé, i tak jsou dobří ti youtubeři. Takže takovouhle, to je jenom papír, výtisk, jako jak to bude vypadat. Tohle budu prodávat za 35 korun, tak napište mi do komentáří, jestli máte o to zájem. A pak vám to, jestli jste se mnou ve škole, tak vám to tam prodám. Venku vám to prodám. Jestli mě znáte prostě, když budete mít o to zájem, přijďte ke mně, zazvoňte na mě a pak vám to prodám za těch 35 korun. Placku napsali tam Patrik 57 s mým logem prostě. A pak ještě takové ty vlnovky, co to kecám. Prostě odznáček. Napište mi do komentáří, jestli máte o to zájem. Za 2 týdny budu jich rozdávat, ještě co jsem vám zapomněla, 5 rozdávat, ne, prodávat jich budu 5, ale jak bude o to větší zájem, koupím vám další. Takže snad se vám tohleto video líbilo, pokud ano, dejte like, pokud ne, dislike, a pokud se vám hodně líbilo, tak odběr. Takže čuste lidi a u dalšího videa. Možná to bude i další věc, já nevím, uvidí se, takže zatím je to tohleto. Takže čuste lidi a u dalšího videa. Čau!